Captain Jack. Ayo, Captain Jack. Bring me back to the railroad track. Bring me back to the railroad track. Run into the railroad track. Run along with Captain Jack. Run into the peace camp back. Run along with Captain Jack. Postaviť fazuláš, krásne nám to buble. Dostali sme sa do ďalšej fázy a tá fáza čo robí? Čo preča? Odchod! Náš čínsky múr, posledný kúsok je zaviazaný a prízemie bude hotové. Čo vám uvaril, bujovník? Mala? No čo, Jožko, pôjde vonku, či nepôjde? Čo? Rád sa krát vyblil, abych mohl žrát ešte díl. A tak jím, jak kdybych nežral před tú hodinou. Ty tam vychávuj rychle, yes! Ať je to prase nebo pes. Dnes mi peče ne, půjde ne, co nejvíc. Až jdeš ke mně na salám, kus masa svého já ti dám. Jen s dískovou, s omáškou, je tej nejvíc. Starý země ho můžeš krás, pak masa svého dej mi čas. Společně můžem tentokrát se přežrát. Tak a je to tu posledná sieť. Hlad, to jsou jen štrudly makové. Španělští ptáčkové. Rád ti dám pár piv a pak se světlení. Budu jíst, dokud nepraskne hajzl pode mnou.